No, takže jak jste si určitě přečetli, tak dneska večer od 19:30 bude livestream na našem normálním kanále. Jak víte, takže předem říkám, že budou lagy, ale to se nebojte, buď můžete přijít na livestream, já vám budu rovnou odpovídat na otázky a ještě si ten záznam budu nahrávat normálně přes Fraps. Takže to je tady všechno, nezapomeňte tady dnes 19:30 být na livestreamu, odkaz je v popisu videa. Takže se mějte a na livestreamu čau.